Dnešní utkání se mi asi nebude hodnotit moc kladně nebo pozitivně, protože jsme opět prohráli rozdílem 4 gólů. Myslím si, že jsme soupeře dostali nahoru svými chybami, chtěli jsme hrát na té umělé trávě kombinačně, což se nám moc nedařilo, že jsem navrhl hráče, aby prostě hráli kombinačně po zemi, ale soupeř byl dobrý v pressingu, nakonec i v té útočné fázi nás převyšoval, takže si myslím, že zaslouženě vyhrál a se budeme muset zamyslet nad naším výkonem. Takže hodnocení konečně po dlouhé době se zase mě to hodnotí trošku pozitivně. Dá se říct, že jsme potrestali první hrubku soupeře a ten zápas se pak odvíjel až do konce utkání vlastně v náš prospěch. První polovina byla jenom takový obojí o chybách, my jsme je potrestali, druhá půle tam už byla fotbalovost z naší strany a myslím si, že jsme vyhráli zaslouženě. To, co jsme měli v týdnu, když jsme vlastně, jsem si od nich chtěl dát pokoj a bylo tam trošku čištění hlavy, tak to pomohlo a doufám, že to bude pokračovat v tomhle duchu na hřišti. Na jaře jsme neprohráli venku a teďka jsme nezískali žádný bod, tak to jsou první body zvenku, takže doufám, že spruha to bude a že se odpíchneme k tomu, aby jsme získali aspoň ještě 2 zápasy za sebou. Nějaký šňůře, aby došlo, to se zatím se nepodařilo nám. Tak my jsme se chtěli hlavně zvednout po tom týdnu, protože už jsme byli pod tlakem hodně a ty body už musely přijít konečně, tak jsme si s klukama srovnali v hlavách co a jak a jsme rádi za 3 body a potřebujeme takhle dál navázat sérii a doufám, že to vyjde. No tak jako jsem rád, že mi to tam spadlo samozřejmě, ten první gol to bylo téměř do prázdné brány, asistence, no, tak taky abych nedával góly jenom a ten druhý gol, to bylo po krásný souhře, kdy jsem vlastně prakticky stál sám před golmanem a to už se dalo uklízet docela snadno. Takže jsem rád samozřejmě a ať mi to tam padá i dál. Tenhle rok poprvé u nás na Umělce, byl to žádný šlágr. My jsme hráli od začátku celkem dobře, ale potom nastoupily chyby naše individuální a už to šlo potom ráz na ráz. Dostali jsme 1 góla. Potom 2. půle, tak to už byla úplně šílená. Tu už soupeř měl určitě navrch, takže hodnocení. Bylo to hrůza. Musíme se do příště zlepšit, jak individuálně, tak jako kolektiv. V kabině to také teďka není nejlepší, takže musíme to zlepšit. My jsme byli trošku pod dekou, poslední 2 zápasy jsme prohráli, tak trenér dal trošku zvláštní režim. V podstatě jsme ani netrénovali, dal volno až na páteční trénink. Myslím si, že se nám to docela vyplatilo, protože i když jsme úvod zápasu úplně nechytili, tak potom jsme dali rychlý 2 góly. Takže super, vyhrát 4-0, tak myslím, že se snad chytneme a bude to zase nahoru teď. No tak letos už to vypadá, že to je normální, už se mi to povedlo po druhý, teď jsem to trefil úplně přesně, jakože to zapadlo, takže super, na 3-0, takže úplně klíčový gól do šatny, takže paráda, mám radost, protože všichni teď chceme makat, chceme se chytnout, tak doufám, že tenhle zápas nám tomu pomůže. No. Já si myslím, že prvních 10 minut jsme ještě hráli to, co jsme chtěli, to, co jsme si řekli v kabině, potom přišla 1 velká chyba hrubá v defenzivě, kterou soupeř potrestal. Ta nás docela rozhodila, potom už jsme se nedostali do utkání, zápětí další chyba 2-0, potom už soupeř měl navrch a už jsme se první poločas nechytli, dostali jsme se pod tlak. V druhém poločase jsme se snažili něco vymyslet, ale bohužel v útoku jsme byli hodně bezzubí, nevytvářeli jsme si žádné šance. Soupeř nás potrestal dalším gólem a nebylo co řešit, takže dneska bych chtěl akorát pogratulovat soupeři k výhře a my se z toho musíme oklepat a připravit se na další utkání.